Jsme ready? No? Jo, jasné. Jedin. Hej, nejplosti ta kamera. Kolik se to natáčím taky. Jak se cítíš? Já dobře, nevím, jak ty za mnou. Já tady skoro rozplácla na skle, vole. Tak do mozku, jo. U mostku, ano. Za mostkem to máš rozvalit. Jasně. Už ho tu máme. Už ho tu máme. Celý zrbolek a jedeme. No teď to rozval. Kolik jedem? Kolik jedem? 60. 60? 70. 70. Bacha, abych nepřepadla, vole. 80 jedeme. Bacháček dej napřed. Pomalu sem. Ještě jsou oba. Jo, ještě jsou oba, no. Jo?